Zánět středního ucha, domácí vězení, zalezlej mráz za nechtama, pličky na smetaně. Nic z toho nebylo tak hrozný, jako když zmizela máma. Hydra si už určitě myslela, že nás bude adoptovat. Kuky, zlutá pravčičky. Tak dobrou. Dělali jsme spolu s Vendulou a Sly, co jsme mohli, abychom se jí zbavili. Ježiš, promiň! Dostali jsme ji pryč! Pochop to, o to jsme se celou dobu snažili, je pryč! Ale máma byla stejně pořád pryč. Šel jsem ji hledat, ale nenašel jsem ji. Jste pan o Matěju? Už jsem z toho byl dost vyřízený, když mi Li poradila větu Me oj, me vedy. Mami, vrať se. A máma se fakt vrátila. Ale ta věta asi fungovala i na Hydru, protože druhý den u nás byla zpátky, jako by se nechumelilo. Lin Guyenová si myslí, že by bylo nejlepší jí najít nějaký manželka. Dali jsme inzerát, ale kdo by takovou Hydru chtěl? Musíme tam ještě něco doplnit, děkujem. Ty kří drápy se výborně baví na můj účet. Lin Guyenová si o mě myslela, že jsem srab. Teď už si to snad myslet nebude. Víš co? Všichni zůstanete po škole. No. A jistě víte proč. A bez dětí! Převlíknout! A do třídy! Bohužel zase nic. Zkuste to ještě za týden. Dobrý den. Dobrý den. Značka? Muzi, pivo, zpěv. Něco na nás chystají. Ale co? 44. No, je to požehnaně. Děkujem. Prosím. Na shledanou. Na shledanou. Značka? Značka, společnice. Takový zájem o Hydru jsem fakt nečekal. Hele. Cože? Je to dobrý. Hele, ty kří drápy. Jaký ty kří drápy? Jsou to jen sprostý zloději. Nedíváš se? Nedívám. Nedívám. Neduživý dítě po záškrtu, Sašo. Já měl představu takovýho pumprlička. Takovýho dobře živenýho pumprlička. A ne takovýhle nedochůče. Jo, pumprlíka? No. A víš, že já neměla chuť dělat žádnýho pumprlíka?
Co jsi představoval? Že ho navlíknu do něčeho strakatýho? S kašpárkama, beruškama, mašličkama, pentliškama? No, tak berušky zrovna ne, ale aby to bylo takový veselější, rozumíš? Aby tě to hned zaujalo. Směšný. Pestrý. Trapný. Ne. Co se hádáte? Ukáž. To je krásný křeslo. A je takový smutný. Víš, jak vypadá? Jak tlustá holčička, kterou rodiče přinutili, aby chodila do baletu. Pak je tam hrozně nešťastná. Marto, můžeš na chvilku? Já vím. Já vím přesně, o co tě šlo. Zvolila si schválně tuhle baru. Normální, decentní, viď? Ale já měl představu takového dobře živeného pomperlíka. A já ti říkám, že já ne. Tajterlíku. Co je? Musíme s tebou mluvit. Tak pojďte nahoru. Josef mu nás řekl, že jsme zloději. Sprostý zloděj. A to se nám nelíbí. Ty krý drápy přece nejsou žádný sprostý zloděj. A co s tím chcete dělat? Dát těm hovňouskům do huby? No, to taky, ale my jsme mysleli, že... Co jste mysleli? Snad jim ty prachy nechcete vrátit. Chceme. Ale to přeci nejde, to by byla naše porážka, úplná porážka. Přines tu plechovku, Heleno. Co si dovoluješ ty, chudáku? Přines tu plechovku, Heleno, vrátíme jim to. Co jste tak vyměkli? Dělej, Heleno. Jak si přejete, posránci. Kdo si dá se mnou? Ne, díky. Ruce vzhůru. No tak, bude to? No dobře, řekli jste si o to sami, hošánci. Dobrý, co? To by ty hovňou se mohlo pořádně vyděsit. Koupila jsem ho včera, byl pěkně drahej. Kde jsou ty peníze, Heleno? Jak to? Oni tam nejsou? Co to je? Kdo to tam dal? A kde jsou? No tak to bys nám snad měla říct ty, ne? Snad si nemyslíte, že jsem ty peníze vzala já. Ten zapalovač jsem našla u táty v autě. A ty cigára jsem šlohla mámě. Ale na ty peníze jsem fakt nesáhla. Kluci, já ty peníze vážně nevzala. Může pršet, může hřmít. Sudu vždycky je co pít. Neváhej a přijeď rychle, čeká na tě Arda z Michle. Souba? Co? Ble. A co tamhle? Jsem vdovec majitel pivovaru. I ve svém věku 88 let se řídím heslem ve zdravém těle zdravý duch. Mám 5 synů, 20 vnuků a 60 pravnuků za tým. 60 pravnuků, to je trochu moc. Váš inzerát pro mě byl jak blesk čistého nebe. Čekám na vás už celou věčnost, hořím netrpělivostí se s vámi setkat. Pavel Květon. Ten by šel. Vážená slečno, vás inzerát mne velice zaujal, rád by se s vámi osobně setkal. Inženýr Radvít Mráz. Vypadá normálně.
Nějaký mráček. Vypadá taky normálně. Josef, máme 3, manželka. A co teď? Teď pozveme Mráz, Květoň a Mráček a Hydra si jeden vybere. Držte si kloboučky, jedeme z kopečka. O. A kve. Ohle na něj, podívej se. Aka. Ne. Ne. No. No koukejte já. To teda nebylo o tebe hezký. Proč ne? Esíčko, dvojčička. Dobrý. Dobrý. Tak, když někdo škudlí, co? Sisl, sisl. Hele, neštěstí ve hře, štěstí v lásce. Kolik máš? 72. 35. No počkej, to jsem prohrála, jo. No tak to, já spinkat nepůjdu. Ještě jedno, ještě. Ne, ne něco jiného. Ladičko, máš stovku u sebe. Hazard se tady nepěstuje. Počkej, to něco jiného. Ne, ne. No jo. Ale už ji neuvidím. Uvidíš. Tak, koukejte, přátelé. Tady tu stovku musíte zvednout pusou, ale nesmíte se dotknout země ničím jiným, než chodidlama. Jak to myslíš? To uvidíš. Ježko, oči. Ježišmarja. Jo, teď se nezvedne. Ty můžeš vystupovat v cirkuse, čověče. Ahoj, tati. Dobře. Jo, učím se. No, matiku. Zase? A kam? A kdy se vrátíš? Dobře. Tak ahoj. Kluci nepřišli. Neboj se. Není to kradený. Klidně si můžeš vzít. Tak jak chceš. Ahoj, kočko. Očekáváme, že v západním oceánském proudění budou postupovat do střední Evropy. Ahoj. Vajíčka jsou moc těžký. Ahoj. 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 Vajíčka fakt na díky. Ne. Tak si vem teplý čaj. Taky ne. Čau. Čau. Vítro. Ahoj. Dělám kávičku. No, Marti. No, tady máš vajíčka. Ty děláš bžundu, já si udělám dole trulárně. Díky, já se tam sním. Potřebuji trochu víc, víš, abych se probral. Bžundu. Vítro. Ahoj. Ahoj. Tady máš vajíčka. Je, Marti, to jsi hodná. Dneska ne, máme v dílně spoustu práce. Ty jsi tu krásně. Ty taky. Šefka. Pojď, aby ti tady nebylo smutno, viď? No jo. Martěnko. Není ta krysa. Když takovou počítám, to je hodně. Že jo. Že do školy nebude brnit. Ahoj. Čau.
Jak vypadá? Dobře. A já? Skvěle. Ty to víš. Vy jste včera nepřišli. Vždy jsme nepřišli. Na té psání. Hale číslo 19 vám také nabízí prodej i instalaci tažních zařízení a podelných nosičů pro všechna vozidla. Ale to není vše, co nám Centrum autoboxů a střešních nosičů nabízí. Zakoupíte i značkové autopříslušenství. Dobrý den, něco koupit? Něco koupit? Být vás, tak už jsem někde pod mostem a vybírám popelnice. Ale prosím. Ale jo, teď jsem úplná nula. Myslela jsem si, že někoho budu mít a to už je cítit na dálku, že jsem k ničemu. A to není pravda. Ale je to pravda. A mluvíš na smysly. Říkala jsem si, najdu si práci. Najdu si podnájem, budu někoho mít. Zatím jsem furt tady, aby jsem vám na krku. Ani šaty se nemůžu koupit, co vidím v tržnici. Nic, nula jsem. Nula. Ale ne. Ještě chvilku, musíme daleko líp. Hm? Dobrý mráz. Je březnej.
Muzi, pivo, zpěv? Jo? Tak dobrý den. Radste, pane. Trampára, běhá trampára, páda, dída, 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 počkej, musím to ještě jedno. Sašo, těch 16 je slušná velikost, ne? Jo. Jo? Myslím, že jo. Tak to nechám. Ano, jsem tady správně. Já jsem trochu relaxoval. Martičko, vypni to. Dobrý den. Vůbec se neomlouvejte, Vlaste, rozkošná. Pardon, dělník? Přesně tak jsem si vás představoval. Ano. Inženýr Vlas. Dobrý den. Kličková, co pro vás můžeme udělat? Všechno. Všechno? Úplně všechno. Úplně všechno? Ano. To víte, když člověk začíná nový život, tedy zcela nový život, úplně, bych řekl, od nuly. To jsou naše kamna, koza. Krásný. Aha, tak vy byste asi ze všeho nejdřív potřeboval postel. Přesně. Postel. A jakou byste si představoval? Masivní, manželskou nebo stylovou? Já to prosím nechám úplně na vás. I když v podstatě my bychom si to mohli probrat někde v klidu, co říkáte. Já tady vím o jednom báječném podniku nedaleko. Mají tam senzační budvárek. Člověče, co vám jde? To je snad moje věc, ne? A pochopitelně tady dámy. Vypadněte odsud. Prosím? Vypadněte odsud, vážený pane. Snad jsem to řekl jasně. To je váš dělník? No. To je můj manžel. Co se s váma padá? Váděl, koukej! Co si mám řekl? Jděte se začínat tohle život! Někam jinam! Myslíte vážně? Trochu! Nohem! Kapa! Kapa! Stojí mu! Kde je nejlepší Ladine? Kde je nejlepší Ladine? Ale on... Vás nechoďte tam, to jsou cvoci. Dobrý den. Uži, pivo, zpěv. Máte pravdu. Jsou to cvoci. Jsi vám to říkal, ne? Pojďte, dáme si pivko, to musíme nějak spláchnout. Já nechápu. Co to ty mužský popadlo? To bych taky rád věděl. Muži, pivo, zpěv. Co se mám něco říkat? Co jsem říkal? No má, to jsou zloty, co? A mě se ani nepodívali, úplně mě ignorovali. Kdybych byla nějaký vzduch, nezajímavá, nudná, prostě odepsaná. A prosím tě, Marto, přece bys nestála takovýhle... Máš přece nedaleko víc. Myslíš? Jo. Náhodou byli docela milí. Sašo? Ty jsi pivo nikdy nepila? No. Máma přece pivo nikdy nepila.
Tak jdem. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete? No? Finanční problémy, pánové? Děkujem. Shranou. Naschledanou. Naschled. Balance, balance, protočit. La releve. A jdeme k sobě, protočíme, ano, zpátky, narovnáme balance, balance. Jak pak se jmenuje ta tvoje kočička? Číča. Děkuju. Prosím, nashledanou. Ano. Děkuju. Děkuju, nashledanou. Se nám ale podle mě je jedno. Čau, kuchuje, ha? No, čau, kuchuje, čau, ty nám. Čau, kuchuje, čau, kamon, ču. Mě čau, kuchuje, ho, čem, ču. Čau, hodně. Ahoj. Čau, čau. Pokud nejungli. Chal. Josef, líbí se ti to? Proč by se mě měl, prosím tě, líbit? My máme manželka. Pro ten vás beautiful hydra je bez inzerát. Počkej tady. Lida, pokud tě vzůj chom, co? Čo, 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 jsem kde jde chom, a? Čo, kon mu mám kua. Čo, čo, ne? I love you, huff. I love you, huff. Kon mu kua, nečo, ajde. Bí, mat. Kon nej, sa? Chom, čo. Chom. Co ty, čo ty mne, ha? Mượt thế. Trái tim này chỉ dành cho những người đang yêu thôi. Cháu biết rồi. Thích cho cậu bé kia hả? Cháu thích trái tim này cho cậu bé kia hả? Vâng. Nhưng mà cháu không có tiền. Không sao cả. Chú là chú của cháu mà ai lại lấy tiền của cháu. Nhưng mà cháu về cháu phải gói lại nhé. Cậu bé chắc chắn là tôi thích cái trái tim này. Cháu cảm ơn chú. Chào chào chú. Ale já přece žádný poštářkový srdce nechci. To taky není pro tebe, ale pro Hydra. Odnovuji láska. Čau. Pojď. Ahoj. Ahoj, čau. Dobrý nápad. Nechcete taky srdíčko? Drahá slečno, i když jsem vás viděla jen jednou, zcela jste mě očarovala. Kvůli vám nemůžu spát a jídlo mi nechutná. Jsem nesmělý a proto vám píšu. Tajně vás miluju a líbí se mi hlavně vaše vlasy, prsa, nohy, nos, pusa a uši. Moc hezký Josef. Co říkal? Že je to blbý. Má pravdu, je to blbý. Já na takový kravny nejsem. To není žádná kravina, Josef. To je láska.
Hele, Vendula, ta nás se rozumí. Miláčku mých snů, chtěl bych tě líbat a objímat. Nemohu bez tebe žít, jsi poklad, který střežím ve dne v noci. Ty ale debilní. Ty jsi debilní, tak si to napiš sám. Ty jsi debilní, tak si to napiš sám. Musí to mít formu, musí to nějak vypadat. Vidíte to? Pobláznila už i pana Bílka. Musíme přitvrdit. Když tě vidím, tají se mi dech. Jsi moje všechno. Studánka křišťálová. Sasanka růzová. Výborně, Li. Milá paní učitelka, my musíme jít s Josef zachránit Josef Rodina. Li. Linku je nová. Pojď sem, prosím. Silnice. Myslíš cestě? Jo, cestě. Víte, pan Mráz si nezamiloval Hydra, ale paní Klickova. A pan Klicka pana Mráze nemilosrdně vyhodil. Nemilosrdně? Nemilosrdně. A pak vyhodil nemilosrdně i pana Květoně a Mrázka. Prosím. Nebojte, my už Josef víme, co dělat. Hydra musí z oka pana Klicka zmizet. Dobře. Běž si sednout. Děti. Já jsem se rozhodla, že ta dnešní prověrka nebude na známky. Nebudu známkovat. Víte co? Na příští hodinu přírodovědy si můžete sebou přinést svá zvířátka. Jo! Je tam. Šišo, dej mu ty prachy radši ty. Josefe, počkej. Musíme si s tebou něco vyřídit. Dejte mi pokoj. Nemám na ty vaše srandičky čas. Josefe, chceme ti vrátit ty prachy. Nejsme žádní zloději. Sehnali jsme zatím jenom část, ale do týdne budeme mít všechno. Jaký prachy? Český, vole. Dělej, vem si je. No tak nedělej fóry. Dík, ale nemuseli jste se namáhat. Já si je vrátil i bez vás. Ale stejně díky za snahu.
Příště si musíte najít lepší skrýš. V životě by nás nenapadlo, že by se hovňousek na něco takového zmohl. Oni sebrali Josef? Jo. Vypadněte. Nechte mě na pokoji. Tak jděte! Chtěl bych tě límpat a objímat. Nemohu bez tebe žít. Jsi poklad, který střežím ve dne v noci. Když tě vidím, tají se mi dech. Jsi moje všechno. Studánka křišťálová, sasanka růžová, požár v mém srdci. Tvůj tajný milující ctitel. Přinesem ti tatranku. Děkuju. Děkuju. Prosím. Tak co tomu říkáš? Nějaký další cvok. Cvok říkáš, jo? Hmm. Podle mě je to báječný chlap. Milej a romantický. Říkám, cvok. Žádný cvok, Marta má pravdu, tati. Určitě je moc inteligentní a chytrej. A bohatej. A Martu miluje. Chce se s ní oženit, poslal jí to srdce, tak to je jasný. Neviděli jste někdo želvu? Moje sestra má krysu Martěnku a já želvu Žovku. Nepřinesem jí, protože jsem jí nemohl najít. Ona někam občas zaleze a pak zase vyleze, třeba za půl roku. Je strašně mazaná. Dřív jsme jí hledali, ale teď už jí nehledáme. Tohle je Olík, pes našeho pana domácího. Je mu 8 let. Chodí panu Bílkovi pro noviny. Nosí je v hubě. A nejradši má piškotu. Dobře, Josefe, dobře. A co si přinesl ty, hnízdile? Tak tohle je můj chameleon. Já mu říkám Leon. Je hrozně legrační, protože je šilha. Taky mění barvu podle toho, kde je. A má hrozně dlouhý jazyk. Jednou, když ho vystřelil, tak jsem mu ho měřil. Byl asi 20 cm dlouhý. A co máš ty, Helenko? Já mám berušku Lauru. Zachránila se mi před umrznutím. Ona má ráda teplo. Máma žádný zvíře doma nechce. Říká, že město je pro zvířata utrpení. No a tak mám Lauru. Mám město ráda. Beruška mi ale asi jedno, kde jsou. Děkuji. Co pak to jde za krasavce? Líp, pojď sem, posaď se, posuňte se, kluci. Laura má 7 teček a je moc inteligentní. Ano, Helenko, bylo to výborné. Velmi zajímavé, ano. Líp, povídej. Papoušek. Narodil se ve Vietnamu. Je to moc vzácný druh. Amazonian oranžovokřídlý. Vidíte? Tady je oranžová.
Paní učitelko, prosím vás, já už musím. Ano, běž, běž. Jméno má Kim. Mám ho od svý babička z Vietnamu. Jo, jsem viděla u nás v zoo. Babička ho naučila mluvit. No tak, Kime, řekni. Konku, konku. To je ale šikovný papoušek. A umí taky něco česky? Ano, umí říct čau. Čau, čau. Leto se na fousy vykašlu, stejně mi vždycky spadnou. A za co půjdeš ty hnízdila? Vole, přece jako vždycky. Josef, budeš zase s náma dělat čerta? No když myslíte, kluci. A kdy? No, tak asi ve tři u vás. Dobře, ve tři. A nezapomeň na berlu. Jakou berlu? Na Mikuláše. Hlano, chceš jít s náma? Jo, a chceš být anděl nebo čert? Ti povím, až tenhle blbeček od prejskne. Pojď, Olíku. Jasně, že chci být anděl. Černáň! Někde máš boty? Ty se mnou nemluvíš? Tak víš co, vlez mi na záda. Spolu. Víš, co to vůbec znamená? Dělat Mikuláše. Rozumíš? Dělat Mikuláše. Dělat kuláše? Abys věděl, já ti žádný kuláše dělat nebudu. Dělej si je sám. Čau. Nebudu. Con đi học ở trường nào? Con đi cũng bình thường ạ. Chú Tiệp con có hiểu hay không? Con có hiểu được nhiều rồi. Aha, so the collage. To byl teda skvělý nápad. Vánoční ozdoba přímo z lesa. Minimální náklady, maximální zisk. Hele, Petko, to jsem dělala já. Skicu. Dobrý. Ládičko, prosím tě, pověz to na lustr. Jo. Tak, ještě tu naší vůni lesa. Postříkáme vůni lesa. Potom přidáme polární zář.
To dělá takovou pěknou jinovatku. Já věděl, Marto, že je v tobě zakopaný poklad. Přirozená obchodnice. Ahoj. Ahoj. Prosím, ty jsi urvaná. Budeš mi kruci jako lema za chvilku. Podívej se na tu krásu. To je krásný. Teda ve mně je tolik energie, jestli to náhodou není tím novým ctitelem. Co to? Ctitel? No mně se to netýká, Sašo. Tvoje sestřenice má nového ctitele, jak jsi slyšela. Toho bych ráda viděla. Že by to byl on? Už nestráš. Klid, to bude Háková. No teda li. Počkej, hned jsem dole. Děti, půjdete do peklíčka? Tam Lucifer. Ne, já chci tohle. Já chci. Kluci, kluci, přestaň. Počkáte si můj stromeček. Máma! Ten čert si kudrovám. Tak tady jsou ty ulušníci. Máma! Jestli pak mám pytli ještě místo. Tak tady se mnou půjde pro mě. Spritzert. Ty děti budou hodný, že jo? Bratr bude hodný na bratr a bude poslouchat maminka, že jo? Slibte to, nebo vás vemu do pekla. Bratr bude hodný na bratr a bude poslouchat maminka. Moc krát vám děkuju. Teď už snad budou hodný. Na, vemte si. Čerte, to je pro tebe. Tak jdeme, kluci. Naschledanou. Podívej, co jsme dostali, to je přece bezvadný biznis. Vy moc divná tradice v České republice. Chudáci dědci. Vypadněte odsaď, to je naše území. Tak slyšeli jste? Počli, nebudem se s nima zahazovat. Ty nesmíš bát, Josef. Josef se bát, ale se nebát. Za to Li od nás dostane dáreček. No tak rozbal to. Co tam asi bude? Rozbal si dáreček. Už bylo dost žádení těch žích dňápů. Je na čase tě něco učit, Josef. Chop!
Výborně zase. Dobrý den. Dobrý den. Ty ozdoby moc hezky. Vidíte, nikdo je nechce. Trh je nasycen. Já je koupit všechny. Vážně? Vážně. Tak jo.